Kup nam dostała kopaćki, do tej petarda. Tady ti chci něco ukázat, o čem jsem přemýšlel. Ten to potřeboval jako soudrbání. Proč? No co pak to byl nějaký ředitel, prosím tě? To byl paprika, který si aparátu měl kecnout do 600. Hele, ty jsi přece v té fabrice nedělal. Ale to nezáleží, ale slyšel jsem to. Mně se pod ním pracovalo docela dobře. Byl klidný, řekl tě vždycky pravdu do očí a nepěstoval žádný kamarádičky. Mně se to nějak kukuč nikdy nelíbil. No, my nejsme taky žádní krasavci a přesto si troufáme tady sedět. No tak ukaž, co máš. Hele, tady jsem přes noc spočítal a udělal si takový plán, spíš přání, jak postavit 100 bytů. Kolik? 100. A u doktora si byl, aby tě změřil? Kdybys to počítal se mnou, tak bys si zjistil, že jich máme postavit 200, ale na to jsem si netrouf. Myslel jsem, že teď v noci děláš jiný věci, než že se stavuješ plány. No, tak si to aspoň prohlídni. 100 bytů. Kde na to vemeš peníze a kde na to sebereš firmy? Kvůli tvým modrým očím myslíš, že všichni zedníci na okrese složí svý plány a honem půjdou do konštátu? Jako my dva? Ne. Ale víš přece, co je v městě zedníků, instalatérů? Jo, ale je zaměstnaný. A ty myslíš, že bychom je nepřiměli k tomu, aby... Aby postavili zimní stadion, to jo, ale z toho bytu, to je sakra velký žvanec. To máš asi pravdu. Pance. Nebo snad mám vysvětlovat lidem, že se tady nebude stavět nic, jenom proto, že se nemáme rádi s vedoucím odboru pro výstavbu? Tak to jsou svatý slova. A já si o ty návštěvy pak nechám od tebe podrobně vyprávět. Hele, buď to postavíme lidem byty, nebo nás odtud vyprovodí jako kocmana.